To je úžasný tady. Úžasný. Já vypadám, jak kdybych to stala třeba. Kaktus s magnetkou. Ještěnko. Můžeš se laskavě uklidnit. To je úžasný. Úžasný. To je taky. Moment, tohle nakoukejte to video až do konce. Tak já vás vítám u nového videa. Teď jsem na letišti. Vyjedu vyzvednou kamarádku, s kterou pak jedu domů. Máme nějaký road trip na 10 dní třeba. Takže teď to bude více o cestování. A myslím si, že i trošku více o srandě. Takže doufám, že si to užijete. A teď jdu vyzvednout na letiště. Mám připravený tady letáček na uvítání. Takže snad ji najdu. Jdeme dělat ostudu. Já tě vítám takhle. Tak už jsme tady a vyrážíme na cestu. Zdravím, zdravím. Představ se, kdyby tě někdo náhodou neznal. Takže, co mám říct? Myslím si, že jsem moc přesouvat nemusím, mě poznáte po. A na YouTube tě nikdo nezná. Na YouTube mě nikdo nezná, takže já jsem Bea, neboli Betty. Dobrý, to by stačilo. A my jedeme do centra na jídlo, pak pojedeme lehce centrum a vyrážíme na road tripík. Takže tohle je první část a zítra nás čekají nějaký vodopády. Takže vám budeme všechno dokumentovat. Jasný, jedem. Tady místní tržnice v Malaze. A my jedeme hledat ty největší rajčata. Největší rajčata jdeme hledat, protože maminka si to přála. A co bych jí to nesplnil? Ale ty možná myslela, ne? My jsme v sekci ryb. A hrozně to smrdí. Ale už uklízej. Ale už uklízej. A jdeme koupit to rajče. 5,50 to stojí. Za tady to jedno. Za jedno rajče. Velký rajče. Já. A teď jim kutek. Zdráme, boj to. Nemám. Vy to ty vůbec nemáš drobný. Nemám vůbec, jsem tak chudej. Žádný peníze nemám. Koupili jsme rajče, stálo 1-2 pade. A bylo, za kilo to bylo 5 pade, že jo? Jo. Takže nějaký 130 korun, takže hodně levný, kde vidět, jak jsme bohatý a můžeme si užívat života, že jo? Tak. A momentálně jdeme víc do centra. Vojta potřebuje sehnat sekře. Prej nějakou magnetku, na který je živý kaktus. A v životě jsem toto neviděla. A myslím si, že to ani nenajdem. Já doufám, že to najdeme, že jsem to viděl. Takže my jdeme hantit magnetky. Protože kdo nemá rád magnetky, že? Přesně tak. Klasický den v Malaze. Takhle jdeš se vychotit? Ne, takhle velkýho medvěda jsem ještě nevěděl. Ježišmarja. Ty víš, jaký to musí být vedro, ale... Co pak si jdeš koupit? Já ne, ty mi je koupíš. A jaký by ses přála? Tam ty. Tyhle ty? Ty máš zajímavé. Jsou pěkný. Tak jednou. Tak ne, teď? Ty tak jo. Ty jako nekoupíš teďka. A myslíš, že nám prodají tyhle ty vystavený? No. Tak jdeme koupit. Kde je vchod? Tady. Hádejte, máme. Co jsme našli. Prošli jsme třeba 20 obchodů, ale podívejte se. Normálně kaktus s magnetkou. Asi budeme řešit barem ten lárem. Není tam nějaké hezčí? Jaké hezčí? Já nevím, tak třeba... Tady dvě. Který jsi bral předtím? Tenhle. Tak mám se srdíčkem na... Kde srdíčko? Ale hezčí kaktus. No a kde? Počkej. Tenhle. No. Tenhle je hezké, no. Tak jdem. Tak jdem. Tak jdem. Ne. Počkej. Jdem. Vojto, tak jdem. Já jsem slušný hoch, já platím za věc.
Tak máme kaktus, mám ještě dáreček nějaký. Tady můžete vidět muzeum Picassa. To vás nezajímá. Kde jsme ani nebyli, protože to nikoho nezajímá. A jdeme na jídlo, na pořádný burgery. Bo tam je pozval na oběd. Aha, jsem nevěděl. Dobře. Je to na přístavu. Tady katedrála. Katedrála. Jak se ti líbí katedrála? Jak se ti líbí? Je krásná, a to nikoho nezajímá. Já vím, ale já ukazuju krásy Malagy. Hej, fontánka, paní se točí. Nádhera. Ukážem, jaký kozy mít Vojta v životě nebude, jo? Prosím pěkně, koukejte. A co se líbí? A tohle mít doma. To se mi líbilo. Ty vole, ale... Ty p***o záda. To bude krasinský skoro. Takže kdybyste někdo takhle vypadal... Volejte mi. Aspoň... Tady dolů hodím telefonní číslo. Tak. Aspoň na jednu noc, ať to mám jako odškrtnutý. Teď jsme došli do restaurace a jsme v nějaký burgerárně, kde byl Vojta už dvakrát. TGB. TGB se to jmenuje. The Good Burger. A mají tady akcičku, že když si dáte dva burgery, tak ho máte za cenu jednoho. Tam uděláme taste test, Vojta už to teda má dvakrát ochutnaný, ale... A vypadá to tady docela, jakože... Je to tu prostorný, je to, vypadá to jak taková výdejna. Vyjednáváte si nemá na baru a pak dostanete tady ty vypáčky, oni vám zazvoní, když to mají hotový. A to určitě znáte. Až nám to přinesou, tak vám to ukážu. Tak už to tady máme, každý máme dva tady burgeríky. Já mám oba dva s trháným masem, nějakou cibulkou, tenhle je luxusnější. A já mám s trhanem a jeden s kuřecem. Takže jdem na to. Takže teď jsme byli na jídle v TGB Burgers. Tady v Malaze, je to hned tady na té promenádě. No, takhle. Jo, jasně. Takže moc doporučujeme. TGB Burgers, bylo to moc dobrý, dva za cenu jednoho. To se naštval teď, a ale burgery byly dobrý. Můžeš se laskavě uklidnit, jo, já ti tady natáčím vlog, ano, a ty zase na mě blejkáš prostě. Dobrý, povídej, omlouvám se. No, hrozný. No, takže doporučujem burgery. Burgery byly moc dobrý. Kostičky úplně měkonký, sladionký. Takhle dobrý burger jsem jako dlouho neměla. No a teďka míříme teda zpátky k autu, jelikož nám za asi... Tři minuty. Končí parkování, že jdeme k autu a pomalu teda vyrazíme z Malagy. Jo. Pryč. Směr Alicante. Směr Alicante. Takže... Takže... Jako máváš furt. Koho zdravíš? Na diváky. Jo, aha. Ahoj. Takže odjíždíme už z Malagy, tady už se zdržovat nebudem. A pro Vojtu teda tímto dnem končí půlroční pobyt v Malaze. Yes. Jak se cítíš? Konečně odjíždíš. Konečně. Jako to vedro tady, to se nedá vydržet. Jako teď už je to extrém, teď je tady fakt vedro. Těším se do Čech na ty bouřky zas, na ty kroupy, jak padají. Teď, když jsem odlítala z Čech vlastně, tak tam bylo úplně zataženo a včera a předevčírem tak byly úplně bouřky. To jsem zmokla, když jsem šla z práce. A přiletím sem a tady umírám, takže... Takže pospícháme do Čech zpátky. Takže pospícháme, aby jsme stihli bouřky ještě, protože víte co, my máme bouřky rádi. Yes. Takže to, takže se vám ozveme zase v běhu cesty. Zdravíme z cesty. Zdravíme. Momentálně jsme měli menší zastávečku na benzínce, neboli na čurpauzu. A jsme stále na cestě do... Alicante. Nějaký vodopády nad Alicante. Tak, jsme ale... na cestě 3 hodiny. Už jenom asi 3 hodiny a další... Tři hodiny nás čekají, ale mně přijde, že to jako docela utíká, nevím jak to bude. Docela jo. On furt něco mluví, Vojta, tak mi to docela utíká. Jo. Že nás čeká ještě 3 hodiny do Alicante a tam máme pro dnešek cílovou destinaci, takže teďka najíždíme zpátky na dálnici a jedem. A je teda pěkný vedro, potíme se i na místech, kde by to člověk nečekal. Je to hnus to vedro. Je to hnus. Tak jedem, ať se můžeme někde třeba vykoupat. Kdo ví? Tak už jsme tady, provincie Alicante. Nádherný panoramata. Jak se ti to líbí tady? Moc hezký, už je to víc zeleně. Vypadá to lépe.
Yes. Zblížíme do cíle. Yes, za chvilku dáme nějakou koupačku v moři a pak budeme spinkat. Pozor, hořej stromy tady píšou. Hej, nechoď na tu červenou, ale. Na červená. Máme červenou. Máme červenou. To je pro ty, ne? Ty, to je pro auta. Teď máme zelenou. Ježíš Maria. Byli jsme v Mojka Doně, tady jsme nakoupili si něco k večeři. A quick nákup, protože za 10 minutu zavírají, takže... Prostě jsme pospíchali a teď jedeme najít místečko na zaparkování a na vykoupání. A ukáž, Vojta vám ukáže, jak tady zaparkoval, jo? Prostě nejlíp, ne? Ej, pohodička. Má tam furt místa dost, ale... A nemám kamery, jo? Nemám senzory žádný. Ale jsem to hezky vytočil. Že úplně pohodička prostě. Takže momentálně se nacházíme vlastně v Alicante. Jeli jsme sem jak dlouho, 5,5 hodiny. No. Asi nějak tak. Jsme vyřízení. Jaké vypadá Alicante v realitě, jo? Jedna ulice z Alicante. A takhle to vypadá vlastně všude. Tady můžete vidět realitu Španělska. Špína. Yes, yes. Hnus. Yes. Jedem. Měli by všichni to podpálit celý Španělsko. Jo. Vojta v akci, jo. Má tady tak 50 čísel na každý straně. Se soustředím, to už nejedem. A tam už je míst. Ne, to neotočí. To si děláš prdel. Já ty seš normálně úplně master, já to nechápu tady v tom. Tady. Jako, ty vole! Nezapomněl jsem platit dalších 100 euro. Tak jsme zaparkovali někde na pláži, tady v centru. A teďka tady přesouváme věci vlastně ze zadní části auta, jelikož Vojta má moc věcí a moc krabic, tak to přehazujem dopředu. Vypadá to nějak asi takhle. Aby jsme se pak vzadu mohli vyspat. Tak to rajče, který jsme kupovali Vojtiškovi mamince, tak aby vydrželo cestu, tak je takhle zadělaný v krabičce. No kdyby se rozhodlo kvašit, nebo já nevím, co se s tím dělá, tak. A nevydrželo to tepo prostě. Tak, takže to. To je na semínka, aby jsme to zasadili včera. Tak aby nám včera rostly taky tak obří rajčátka. Takže rajče máme zabezpečený a jdem to tady ještě trošku pofackovat a jdeme se vykoupat tady yes. Na pláž. Na večeře. A pasi, když tak můžeme jít projít. Můžeš jít projít. A ukáž mi ten hrad. Tamhle, takhle, tak tam je ten hrad vlastně. Ale takže to. Takže my se jdeme vykoupat, jdeme se najíst a pak půjdeme možná ještě na nějakou procházku. A možná se ozveme, anebo taky ne? Anebo taky ne. Na se ozveme zítra ráno? Možná. A pak budeme spinkat. A to máš předělaný tou páskou, no? To kolo? Jo. Je to lepou, že? Vyřešil místečko. No jasně, ať je tady místo. Jasně. Pohodička. A Vojta a 2 dny stará šunka. Nevadí, že je prošla, tak se maximálně poseru. Je dobrá. V horku v autě. Ne, tady je zima, hej. To je 10 stupňů. Vojti, co vidíš? Vidím psa, co má barevný ocas. Je obarvený hezky vzadu na ocásku. Takže tady jsou takovýhle zajímavosti. A můžeš nám říct, proč má ten pes barevný ocas? Ne. Jelikož odpověď neznám. Taky by mě to zajímalo, ale nevím. Tak takhle vypadá půlnoc v Alicante. Je tu úplně narváno. A všichni teprve začínají asi. Nevím, kdo chodí na jídlo o půlnoci. Tady hlavní ulice. Tamhle z přístav, to si pak klidně ukážeme potom. Ale narváno. Ale teď je aspoň docela dobrý vzduch. Teplota. Je to příjemný, teď na večer. Jo, ale teď je. Ale je to takový. Ale dá se to, je to příjemný. Není už taký vedro. A zítra od 5 zase to bude 30 plus. Já vypadám, jak kdybych teď vstala třeba. My se koupali v moři a jsme i po večeři. Takže tady pláž o půlnoci narvaná. A tady hrádeček, Alcazaba a narváno tu. Chceš nám něco povědět? Jenom, že ten písek je úplně studený a je to hrozně příjemný. Úplně jemňoučky.
Dobře, děkujeme za informaci. Tak, tady mám připravenou postel. A jdeme spát. Vidíme se zítra ráno. Jsou unavený už. Je půl jedný, skoro jedna. Takže zítra. Čus. Vojtěšku. Dobré ráno. Pojďte spít. Jo, spím. Dobré ráno. Dobré ráno. Pokračujeme. Vstávali jsme v 7, někdo stával v 7. Já 7, ty to. O 10 minut později. Nevím, proč to děláme, když jdeme spát v 1. Je výhledík, moříčko a pokračujeme. Kam jdem? Na vodopády. Jo, jdeme na vodopády a cestou se stavíme něco pro snědek. Snědek? Snědek. Něco k snědku. Něco teďka pro... se stavíme pro něco k snědek. Přesně tak. Takže sledujte dál náš tripík. Co ty jako to tady? Ty jako ty se takhle dávají. To jsem okoukal tady od místních Španělů. Ty prostě to nemusíš dát dolů a můžeš to dát takhle prostě. A to se vyplatí. Jsme v Mercedoně opět. A tady máme snídaní. Co? A vidíte, na co myslím já, jo? Já tady rajčátka, melounek a Vojta jenom pečivo. Tak kdo jí? Jeho stravovací návyky. Tak kdo jí tady zeleninu, ovoce, jako? Já. Já ne. Jdeme, platit. Ah. Retarder! To jsou všude retardery. My jsme trošku retardí. Koupili jsme si snídani. Závinek. A jedeme teď směr vodopády. Nevím, jak se jmenujou. Argina. Vy to taky neví. Takže jedeme na výletos. Posnídáme. Posnídáme. Takovéto cesty musíme podstoupit, aby jsme se dostali k vodopádům. A ne španělský Google mapy. Myslím si, že tohle není úplně bezpečné. To je nejbezpečnější hlavní silnice ve Španělsku. Hej, proč mám pocit, že jedem do nějakého lomu? Uj, co? Tam jede kamion naproti. Ty královno. Tomu se říká Google mapy. Myslím si, že bychom měli zvolit jiný mapy. Jo, zlatý český ty, papírový mapy. To jo. Bych tady měl tohletožou mapu. No, mohli jsme číst mapy. Prosím tě, tyhle, tyto... Myslím, že má rychlej stripe úplně. To není offroad auto tohle. To je Ranzi, obytňák, offroad. A to ti řekli kde, když ti to prodával majitel? Ne, to já jsem tak pojmenoval. Já jsem to vytunil. Já jsi to vytunil. Víš, třeba teď tady jedeme prostě 60 km za hodinu. To je to sama háže. A tady drift do zatáčky. Vojto, můžeš mi říct, kudy to jedem do prdele. Já umírám, jako tady jsou úplně srázy a to prostě, já si stejně myslím, že ta cesta někde musí končit. A to bude začínat. Trošku se obávám toho, kam dojedem. Ty píšťalko, ale tady už je normální dálnice. Hele, a tam byla cesta jakoby pro turisty, já si myslím, že jsme to měli jít pěšky možná. A ne autem. Nemluv na mě. Dobrý, tak teď už tady jsou panely, nebo ne panely, ale... Ty panely, hej. Tady už je betonka. To je hlavní silnice směr Barcelona. Směr Barcelona. Toto je prosím dálnice do Barcelony. Ale jako výhledy pěkný, no. Výhledy, tady máš prostě šutr. Jo, hele, šutr. Tak už jsme zaparkovali, tady máme káru offroadovou a razíme k vodopádům se vykoupat. Snad tam bude nějaká voda, že? Takže jedem. Platili jsme za parkování 5 euro. Já. Takže... Ty vlastně. Takže musíte si to mět zařídit, že? Betty, běž, já tě natočím, jak jdeš, jo? Betty, už jsme tady, koukej. Vodopády. Takže tam se půjdeme možná koupat a uvidíme, co je v okolí. Jestli to líbí hned, takhle na úvod? Jo, je to moc. Cože? Říká, že to je hezký, ona se stydí.
jsme tady vevnitř, každý jsme platili 5 euro a myslím si, že to za to stálo zatím. A myslím si, že to bude jenom lepší. Tamávej. A tady schody. No, najdeme po schodech do kopce. A to je zlo. Nechoďte po schodech, lidi. Tady docela velké a myslím si, že bych vám mohl říct, jak se to jmenuje. Jmenuje se to Vodopády Algar, neboli španělský Fons de l'Algar. A my se teď jdeme koupat. Protože je hit. Doufám, že nás slyšíte kvůli té vodě. A tady máme spot na výkup. Výkupání. Jdeme do vodičky. Tak jaká je voda? Studená, se neděje, když to teče tady přímo z hor. A říká, že by se hodili boty do vody. To asi má pravdu. Ale je to úplně čistý, průzračný a nádhera tady. Je to studený? Je to moc studený. Pocity? Je to úžasný, ale je to fakt ledovka, jakože total. Ale ten, kdo se otužuje, tak my s tím neměl problém. Jako my třeba. Jako my třeba. Je to tady fakt nádherný. To je docela velký pecka. Jsem spokojen s výběrem destinace. Ukaž tady kluky. Co mají super práci, jako byť placený za házení si s kamenama. To bych taky chtěl, bych se jmenoval, kolik mají na hodinu teda. Tak se mě uslyšíte, ale tady jeden z hlavních vodopádů, kde se všichni fotěj, nádherná hora nad tím, ale jak vidíte, je tady spousta lidí. Vojtíšek si jde právě tady skočit. Tam máma. Si jde skočit tady krásně do vodičky, u vodopádu, ale je tu docela dost lidí. Vojtíšek a jeho první skok se připravuje. A i můžete zaskačet, že to vlastně nájde. To je plasáček. Pěkný kufřík. Ty to musíš jít taky, ale. Tak jaký pocity? To je úžasný, úžasný. Půjdu ještě jednou určitě. Půjdu taky? Ne. Proč ne? Extrém. Půjdu ještě jednou. Ty píšťalko. Je to pocity ze skoku. Úplně fantastický. Já jsem jako člověk, co musíte projevuje emoce, ale tady to místo a tohle, s tímhle výhledem, je tak čistý vody, úplně bomba, fantastický. Ty královno. Tak Betty jde taky na to, odhodlala se, přemluvil jsem jí, protože to je fantastický tady. A je ráda, že tam skočila, je ráda. Tak povídej. To bylo boží. Já se bojím vejšek trošku. A mě vždycky trvá, když jsi někde na skokánku nebo na útesu, tak vlastně takový to, ten první moment. Ale jak skočíš do ty studené vody. To bylo boží. Jsi ještě jednou? Jo. Jsi taky? Ne. Proč ne? Tak samozřejmě musí jít i po druhý. To je prostě úžasný tohle. Jsme tady na spodním toku vody, tak očekávám, že ta voda tady bude teplejší. Nebude. Bude, protože lidi do toho čůrají. Určitě se tam taky vyčurají. Poslední malý vodopádek a tamhle se vzadu. Ještě jeden, tak uvidíme, jestli se tam dostaneme. Takže jako všichni ostatní, všichni se tady fotili takhle, dávají selfiečka,
prostě je to potřeba na takovém krásném místě. A my se jdeme vykoupat. Úžasný tady, úžasný. Stojíme v frontu, protože nějaký debilci tady zablokovali celý parkoviště dvouma dodávkama, chápete to? To není to důležitý teď. A akorát odjíždíme tady z vodopádu. Jak se ti to líbilo? Bylo to úžasný, doporučuji, jestli tady někdy budete, Alicante. Je to hodinku autem od Alicante. Tak se tady určitě zastavit. A čím dřív ráno, tím asi líp, protože pak už je tam moc lidí a to. I když tam je hodně lidí, tak stejně to je fantastický. Mm-hmm. Takže všem doporučujem. Vykoupat se tam, fakt jako pecka. Jo jo. A my jedeme směr Andorra. A to bude až v příštím videu. Takže my se s vámi loučíme pro tady to video. Doufám, že jste si to užili. Čekejte pokračování v dalším videu. A házejte lajky a odběry. Tak a užívačka. Užívačka. Čau. Čau. Podívej se, 3 dodávky se tady točí, chápeš to? No já jedu tam, prosím tě. Hoši. Nekvetu z vás. Díky moc. No ještě za co děkuješ. No ale už jeďte. Jule, hoši. 10 minut, jo? Tady čekám. Dík šéfe. Jsou to co? Ty vole, hoši. Si. Vůbec jsem nepochopil. On, že tam zaplatit. Tak to tam sázej rychleji. No to moc netankuje. Faster. Faster. Perfektos. Ty se soustředí úplně nejvíc na maximum. Se nemůžu otáčet. Ty se neotáčej. Jsme na dálnici, tady se nemůžeš otáčet. Tady se přiděží dva kamionáci. Yes, to máme nejradši. A nemusíte mě takhle kamenovat. Bye. Takže super. Ty to držíš úplně takhle pod bradou. Jak takhle? Budu natáčet vlogy ze spod, aby ti šlo vidět pala třeba. No vypněte to, prosím vás. Tak to vypněte, čau.